takže Radovan Vavrečka Studenka. Radovan Vavrečka Studenka, za ním se to tam na tu druhou pozici, Kuba Opirka tam letí na dva, Kuba Opirka na dva, Vnickem na jedna, takže Polša do čela, Kuba Opirka, už to zase není pravda, Radovan Vavrečka do zpátky na jedna, tady nám to zahodil, je se tam to tady větší kule, to je to, kdo to tam byl? Tam Pojša, takže 0-5, Kuba Opirka, Polský jezdec na čele, za ním je tam 32, David Škára, tu v Pirty na trojce 19, domácí najde na Švárca, Kuba Opirka se tam tak ještě hlíží přes rameno a bude ještě soubor jedničku na konec, ne? Takže vítěz Pojša, Kuba Opirka na dvojce 32. Pojša v čele, za ním na druhé pozici 31 s 31 Radovan Vavrečka Studenka. Pak je tam Adam Švarce na 40, takže před ním to bude 32, David Škára, Tufir tým na ty třetí pozici, jo, podle těch zelených kalhot by to mohlo být přesně tak, jasně, šéf Tufiru pokivuje, takže to tak bude. Takže v čele 0-5, Kuba Oprchal, Polsko, Polša na dvojce, 31, s 31, jsme říkali Radová Varočka Studenka, 32, David Škára na trojce a 19, Adam Švárc, v tomto pořadí nám jezdci dojíždí do cíle. Takže máme odstartováno, kdo nám tam letí do čela? Marek Šmeka, už tam letí ukrajinský rider, ale hnedka oba dva. Takže oba ukrajinský jezdci ještě se tam natačil na trojku. Polský rider, Karolina Vránová, tam teďka svádí souboj s Markem Smekalem a v čele nám tam letí 20 do smyčka Ukrajina. Aleksandr Sedlů, za ním jeho týmový kolega, 357. Aleksandr Šerbak, takže Aleksandr Sedlů, Aleksandr Šerbak. Davaj Kamil, davaj! Takže polský rider, Kamil Garáč na štěpce, Marek Smekal na 500. Pavel Machanec se tam protlačil na tu pátou pozici, před Karolinu Vránovou, Cimová Rojka. 28. Aleksandr Sedlů, za ním je ukrajinský kolega Aleksandr Šerbak na trojce, Kamil Garáč, Marek Šmeka, Pavel Machanec. A posty Nickem, Michal Křištof na 3, polský rajda na 4, na 500, a Marek Štocák, čelý ukrajinský jezdec, Vladislav Šapodníkov, pak je tam Honza Košárek, Michal Křištof, tam teďka svádí souboj jedným polských rajdů a prohrává. Davaj Gučo, davaj, davaj! Davaj Gučo, Gučo! Jak to vypadá v čele, takže Vladislav Šapodníkov, to je bez kompromisu, pětnička, 5 metrů náskok, za ním je tam Honza Košárek, pak je tam jeden z polských rajdrů, to je Gustav Danila, pak je tam Michal Křištof, pak je tam ještě na tu druhou.